Přebírám. No, já taky přebírám. Já vypínám. No, já budu dřívat. Jo, tajně, jo. Hej, to bude motalský. Tak nějak. My se ještě nechceme. Dosah závisí na prostředí a terénu. Nejvyšší je dosah až 3 km v otevřeném terénu bez překážek jako kopce nebo budovy. Nepoužívejte 2 radiosnímce, pokud jsou od sebe blíže jak půl metru. Můžeme se tady neposlouchat. Nesmíme, no, tak mi padí, ale to je záleží. Musí jít k inter něco, hele. Inter něco. Nevolej vyučko. Jí to vybuchne v ruce, vole. Tým, super. Radio se vysílá v veřejném přístupném občanském pásmu. Tak To je občanský vlastní, takže to bude něco jiného. Bychom se mohli. To nejde, no. Tady zhorný, se pondělí, blbče, kapitán Sobotka. Já šmoká babka. Vytáhla dá nějaký děduše, vole. Tady babka jedna. Tady babka dvě. Čistý, opakuj, čistý, přepínám. Babka 4, vole, na autobusáku se něco děje, přepínám. Kdyby se tady scházeli, Kdyby nakonec třeba potelči, vole, vejte. Ty by někoho měl. Babka 3, vidím tu osobu, vole. Babka 2, už jde ke mně. A sudbo a píčo tam toho, nebo babky, pojďte se nežel. To je dobrý, vejte, když máme půl, vole. Víš to, vole, tohle. Vítám noc. Lítá noc. Si vysílání, identifikujte, protože nadále takhle si mohou komunikovat i jiní lidé. a ty si měl se veselá, že bude na skleníku, si chytá. Já nevím, Hele, jasně hovořte do mikrofonu. Normálně to. Ty čuráku. Co to je? Já nevím. Co děláš, ale ty si mluvíš tam pro sebe. No. Víš vůbec, že natáčím? To je možný. Ty víš, že jenom taky bude na jednom místě, abych vlastně zmáčknul stopky, a za 20 sekund se začíná třeba vystovat, to je to DVD. Bylo? To je DVD, ty nevíš, co to je DVD. Jo. Je mi jednou cídlo, to jsem nechal nechal. Kanál na jedno. Co? Dva kanály na jedno. Na jedničku. Na jedničku. Já vezmu jedno cídlo. Pak ti dáš, jo, pak mu dáš, jo. Ne, ty to nesmíš, ty víš, že to tam, ty se takové budu. Ty potom proschodíš. Tady mi to přijde, Jo. Aha. sorry, Ty krávo, já mám pochopíka. Jo, omluvu se ti vrátím. Jo, pojď. Tak. Vypínám osvířel. Dneska budeš to zakládat ty, zítra já. Hm. Domluveno. Dokument. Jo. A to je jeden špák, ne? Necháš si cigáro? Může. Vydrž. Určitě. Pokud. Slyší mi málo. Jo, už je čím hodně, jo, vyšel jsem si to. Přebírám. Halo. Halo. No Lula, už. Jo. Juče slyší dobře, co to zesílil. Co?
Bolí mě prdel. Usne, problém. Můžu ledovej vstup, vole. Jo, to je ledový šup. To je ledový šup. Ledovej. Jsi vystavej to. To oni budou moc třeba. Taky ne, jak blázný. Že to si tam někdo přišel, ať moc. Jo, tady. Už čaníš? Už čaníš? Už chtěje. Už je za tebou. Ten nový maník. On se jenom psuje, má taky natálí výsledečko s krásnou poslouchá. Co? Co? No, tak se je tam. Koukej. Jo, dobrý, že se ještě